Zdravím vás, přátelé. Jmenuji se Mia Fellow a toto poselství je můj dar pro vás. Nechtě vám k dobru při každodennosti vašich životů a obohatí vaši mysl, tělo i ducha. Sestavila jsem těchto 77 minut hudby, mluveného slova a zvuků proto, abyste si odpočinuli od svých povinností a svůj čas si dovolili věnovat pouze sobě. Nádech. Výdech. Nádech. Výdech. Nádech. Výdech. Věnujte pozornost svému dýchání, kdykoliv si na něj vzpomenete. S láskou k vám, Mia Fellow.